prostě ne, to je to. Jo. Žena. Nebudou na tombolu, jo? Takže ti vám, pane, vám nebudeme střeba nějak šupit. Necháme vám ho celý? Tak můžu, jo? Dávej, dávej! Takže 88? To je stejný dres, co jsme ten první. Jo, jo, já jsem B tým. Ty jsi podpůrný takzvaně. Jo, jo, jo. Podpůrný tým. Ne, celou ne. Vítáme vás. Jo, jo. Jaký máš zážitky z drtiče? Pěkné, pěkné. Jel jsi poprvé? Ne, ne, už jsem třikrát sem dojel, teďka po čtvrté, no. Drtí se to? Drtí, dost kamení to je leto, bych řekl. To jsou beskydy. Jsem měl. Někdy prý. Nejmladší účastník, jo? Nevím. Já jsi to poprvé? Poprvé. A líbilo se? Jo. No nevypadáš. No. Dá to zabrat, je to drtí. Ještě čekal. Na mě. Tak, jak jsi jel letošní drtič? Jel se dobré, ale nemal jsem úplně kolo na tento terén, takže dost jsem trpěl. Nohy relativně OK, ale tak jakože mohlo to být aj lepší. Neprešli jsme celou trasu, musím se přiznat, jednu kontrolu jsme si zkrátili, takže jsme prešli 90% trasy. Takže v zásadě jsem spokojný. Na to, kolko trénujem, tak jsem spokojný za svoje. Kolik máš natrénováno? Biedne, já jsem hlavně bežec, cyklistika je len tak, akože taký doplnok. A kolik naběháno? Tento rok, já nevím. Trénu do silnice? Právě, že kopce. Tento rok, já nevím, možná 500, tento rok tomu moc nedávám. A příští rok na drtiči? Uvidíme.
Takže trasa se líbila. Trasa se líbila, fajná, len asi by to chcelo jiné kolo, teda, to pravím, no. To jsme hlavně na těch zjazdoch ztrácali. Kamož má musel čakať. On má dobré kolo, no ale keďže byl kolektívny, tak má vždycky na konci počkal. Takže ty, to záhy. Testáte to, kluci? Jo. A jak byl ten tekula? Před dvou hodinou. Takže vlastně on měl čas necelých 6 hodin. No? A tohle je defekt. To je závodě. A ještě je... Doufám, že nemáš tu trošku. Díky. Tady prosím. Blbě jsi to poveze. Tady k tomu řekl, když tak potom. Já musím dojet ještě na trénu.